Takže čau ty lidi, já jsem Mercedes, vítám u mého dalšího videa. Dneska si zahrajeme challenge Only Try Hard. Takže jo, doufám, že si to užijete, už jsem si nachystal mé takové Try Hard combo, možná další hru s jeho vyměním. A jo, my můžeme jít na to. Musím mít ten nejlepší landing, bez landingu se nedá hrát, takže to musíme nějak udělat a... Vykouzl jsem ho docela dobře, když se na to tak dívám. Sorry bro, nebudu týmovat, když mě ty sám chtěl zabít. Nemám náboje, takže to je velký špatný. Dobrý aim. Dopryč. Modrá leverka, nádhera. Napište dolů do komentářů, jestli hrajete leverku nebo pumpu. Já upřímně hraju pumpu, ale leverka není špatná. Lopa. Nadhra, to se mi hodí. Jo, na matro nemám. Tak beru tu zpátky, nechci týpky, nechci. Jenom utečeš. Modrá pumpa, nice. Hned typci, mám matro, nádhera. To se mi líbí, když je furt někde akce, tak. Debil. Já, máte rádi tyhle ty týpky, kteří vidí fight, jsou v něm a hned pedujou, prostě automaticky. Ani nedostanou hit, pedujou. A měl matro. Přesně tyhle týpky. Kašlu. Neutečeš. Kamaráde, ty neutečeš. Tak utečeš. O, kde byl? Kam šel? Šel do nějakého kere. Komatku nechci. A 27 lidí, to je v pohodě. A tady je. Ne, to byl raptor. Vůbec neflexem? Na. To je svině! Nebudeš takhle chodit záda. Další srap. Jako vážně on mě trefí. Matro, musím boxovat. On utíká. Aha. Tak to bylo rychlý. Vidíte ho tam? Ne,
svině. To je svině. To byl můj kill. Hello. Ach jo. Jez, měla náboje. Jdu na high. Málem jsem umřel, ale to se nestalo, takže nemáme jak smutnit. Pohoda. Ty jsi mi minule sebral tu zlatou tu, jo? Svině. Fialová pumpa je lepší. Tak, nádherně se vyhýlujem. Tam je další type. Proč se to... To je špatně. A po druhé. A, trošku se bojím. A, nebojím se, dívej. Thunderpump! Thunderpump! Možná na zónu. What?